SimAnt je hra na Amigu. Je to na 3 diskety. Z roku 92. A opravdu to bude asi něco s mravencema. A nebo se jako ant mravenci říká něčemu jinému. Třeba, nevím, řidičům tramvají. Nevím. Každopádně to asi nepůjde tak jednoduše spustit. A navíc to je verze 1.0. To taky vypadá, že je to nějaká strategie spíš. Protože tam vidím nějakou instalačku. Takže já to zkusím spustit a uvidím, co to udělá. Něco to dělá. Mám to odmáčknout. Aha, instalace. Jo, a ta druhá disketa a třetí disketa, jedna je Hires grafika a druhá je Lores, nebo něco takového. Instalace, já tady nemám. No, je to nějaký mravenec. Já tady nemám kam to nainstalovat. Takže to musím vyřešit. Možná bych to vyřešil, mám k tomu vyrábět hard disk, jo, se mi nechce. Když dám tady instalaci, co se stane? To bude chtít někam nainstalovat. Expert user. OK. Pokud plánuješ spustit SimAnt z disketovky, tak exitni tenhle program a vytvoř kopii originálních disků. Cože? Počkat, nejde to spustit i bez instalace? Nějak. Tady si přečteme nějaký návod. Ježišmarjo. Tady jsou dvě verze SimAnt. No to už myslí jako, že to mám nainstalovaný. Jo. High resolution a low resolution. Nízký rozlišení bude fungovat na jakýkoliv Amize s aspoň 1 MB RAM. Pro maximální výkon nízkého rozlišení je potřeba nebo doporučeno více jak 1 MB. Aha. Bla, bla, bla. Já chci úplně maximum všeho. No, chce to víc paměti prostě. A kolik to chce na tu high res tady? Vyžaduje minimálně 1 mega taky. A 1 mega fast RAM, aha, takže 2. A vyžaduje to ideálně turbo kartu, jo. Nějaký náročný mravenci teda. Spustit to z disketovky, bla, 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 bla. Přemenovat nechci. Já to teda nainstaluju, no. Abych to nainstaloval, tak klikni na install. Dobře, to by mě nenapadlo. A dobrý. Počkat, tady máme Hi-Res. Co když to takhle spustím? Co se stane? A já tam nemám turbokartu. Nemám dost paměti. Já si neudělám záložní diskety. Ale proč mi to tam říká, abych si udělal záložní disky? Ty musí zničej, nebo co? Dobře. Takže já to vypnu. Navolím si tady nabušenou Amigu, takže dáme si tam turbokartu 30, paměť 4 MB RAM. Tohle asi je všechno. A spustím to. A pak to spustím tady rovnou z toho a hotovo. Bez instalace. I když kdo ví, co s tím ten emulátor udělá, když je tam ten prokládaný mod zobrazení. Tak. Hi-Res data. Teď nevím, která disketa to je, zkusíme druhou. Jo.
Je vidět, že to má jemnější grafiku. Barev to má teda málo, furt. Tak mám mačkat nebo čekat? Asi mačkat. Za mě to bude nějaká simulace mravenců. Nějaká strategie. Co jako SimCity? Vyber hru. Tutoriál, abych se to naučil. Rychlá hra. Černý proti červeným. Plná hra. Černý kolonie proti červeným koloniím. Experimentální. Dělej, co chceš. A load game. Jo, tak dáme si tutoriál. Bude něco, že si tam budu pěstovat svoji armádu a podobně. Abych se vyšlechtil. Ježíš, ono to opravdu vypadá jak SimCity starý, nebo jak vypadaly ty hry. Vítej v Sim and tutoriálu. Na, prostě poslouchej nebo následuj instrukce na obrazovce a naučíš se, jak se to hraje. Zavrtaný. Počkat, to bude nějaká královna. No. V Simantu seš žlutej mravenec, který ho vidíš ve okně před tebou. Nejdřív se musíš naučit ovládat mravence. Takže já hraju za jednoho, jo. To jsem nečekal. Ale ještě než začnu, tak já si tady zvětším okno, protože tady hraju v mini okně. Ale je tady jasný, že už se to měnit nebude. Takhle nějak to tady poladím, tu šířku. Tak. Ještě to zvednu takhle nějak přibližně doprostřed. No teď jsem si to nepřečet, jsem si to odklik. Něco od double kliku tam bylo, že jo? Dvakrát kliknout na tohle. Je, hele, tady je tráva. Hej, počkej, on někam vrtá. Dobře, naučil ses, jak vrtat tunel. Zkus vyvrtat trochu víc, aby si to osvojil asi. Dobře, jdu vrtat. Co, počkej, můžu vrtat tady pod sebe? Můžu. A můžu vrtat nad sebe. Nahoru. Vrtej nahoru. Ale úplně nahoru rovně to nejde, že ne? Jde? A úplně na povrch? Taky. Je, já jsem vylez z mraveniště. Hele, pohled zhora. Teď jdi ven a prozkoumej povrch. Dvojklikni na modrou oblast nahoře ve okně, aby si se prokopal na povrch. No to už jsem udělal teďka, no. Jsem napřed. Ale takhle ze zhora je to hezčí. Tak já zase zalezu dovnitř a vylezu, aby to pochopil ten tutoriál. Tak, teď jsi venku. Tohle, tomuhle se říká pohled z povrchu. Můžeš tady umřít. Aha. Tak to nechci. Další radu. Aby se pohyboval po povrchu, prostě klikni. Ježišmarja. No jasně, to. Jdu. A jdu. Tak, aby jsi si vycentroval pohled na mravence ve okně, klikni na něj. Na mravence. Jo. Ale pomalý to teda je stejně. Dost. Dobře. Tak, tady je další způsob, jak posouvat obraz. Drž Alt a potom klikni a drž
ve okně a táhní okolo. No tak to je teda pomalý. Možná bych si tam měl přidat ještě výkon. Tak, teď je to jen o čase, aby si našel nějaký jídlo pro tvoji kolonii. Pod menu, v menu Select Map. Vyber mapu. Jako tady, anebo tady. Menu je tohle, takže tady vyberu mapu. Co tady ještě máme? Takže vyberu mapu. Něco černého ke mně jde. Je, zavři tu mapu nějak. A nebo to je dobrý, to je v pohodě. Žlutej jsem já, jídlo je zelený. Tohle okno zobrazuje celý, nevím, celou oblast asi. Zelený tečky v tomhle okně jsou jídlo, žlutý seš ty. Můžeš vidět ostatní, jak se hejbou taky. No, něco černého se ke mně přihejbalo. A šlo to dovnitř. Zalezlo to. A modrý jde ke mně. Takových ikonek. No, co teďka? Mám asi zjistit, kde je jídlo. Potom se vyber edit z menu, abych se tam dostal, abych viděl zblízka. Edit, jo. Žádám edit a tím zavřu mapu. Zajímavý. Teď se pokus dostat k jídlu. Jakmile dostaneš jídlo, tak nevím. Kádu prostě pro jídlo. Tady někdo chodí. Já nevím, jakou mám barvu. Ježišmarja, musím posouvat. Posouvá se to. Já tady, je to už zelený, to je blízko. Tak teďka si mám vzít ten jeden kousek. Dobře, dokázal jsi to. Seš pravděpodobně hladovej právě teď, tak dvojklikni na kus jídla. Dvojkliknu na kus jídla. To jsem kliknul na mravence, takže se to vycentrovalo. Sežral to, zmizelo to. To chutnalo dobře, že jo? Cítíš se jako novej mravenec. Jako znovuzrozený asi. Teď je čas, aby si přinesl kus jídla zpátky do tvojí kolonie. Dvojklikni na další, aby se ho sebral. Tak. Všimni si, jak tentokrát si sebral jídlo místo toho, aby ho sežral. Tvůj mravenec jí jenom, když je jeho životnost pod nějakým bodem v grafu vlevo. To je to Y, jasně. Set point, pod tou čárkou, když to je, tak žere. Jinak nosí. Podívej se do manuálu, aby si získal víc informací o set pointech. To vlastně nebude. No tak já to ponesu domů, ne? Teď se zkus dostat zpátky do tvýho hnízda.
Mělo by být někde vlevo. Tak bych zapomněl, kudy jsem sem přišel. A myslím, že to je to samé, akorát to je druhý ten výles, ne? Tak já vlezu tudy. Jo. No, tady dělá nějaký kokony. Dobře, zvládnul si to. Teď dvojklikni na tunel, aby si ho zahodil, to jídlo. Dvojklikni na tunel. Položil jsem. Dobře, teď jdi zpátky na povrch a přines další věci. No tam přines nebo dělej nějaký další věci. Se dozvíme. Podívej se, nebo hledej malý kameny na povrchu, který vypadají jako tohle. Takže takový velký kámen spíš. A dvojklikni na něj, aby se sebral. A mám ho donést domů. Dvojklikni někde, aby ses tam přesunul a zahodil ho. Zahodil ho. To nezahodil. No. To je správně. Můžeš přesouvat tyhle kameny, aby si postavil zdi a bariéry na obranu kolonie. Je tak, teď je taková Duna 2. Teď klikni a drž na žlutým mravenci. Potom vyber. Potom vyber Recruit 10 z popmenu, který se objeví. Aha. Najmout 10. Jsem najmul armádu. Dobře, teďka si narekrutoval pár černých mravenců, aby tě sledovali. Následovali. A teď mám jít pro jídlo se všema, že jo? Pohybuj se po povrchu a všimni si, jak ty rekruti tě sledujou. Hele, on tam nese jídlo. Já to viděl. Donesl jídlo dovnitř. Ne, teď nevím, co mi to řeklo. Mám někam tapnout. Co to tady jede autobus? No, a co teď? Kruci. Teď si musím někde nějak jako zobrazit. Obrazit, mapa, chování, nějaký hrad nebo co, historie. Rozumím statistiky. Info. To dělá nějaký nadšenec do mravenců, tohleto. Kdybyste chtěli něco vědět o mravencích a jak se chovají a co dělají, tak tohle asi bude dobrý. Anatomie, sociální insekty, jo. Co to je? Hlava, thorax, abdomen. A já bych si rád zobrazil ten tutoriál teda ještě, jako to, co jsem si zavřel, nemůžu to tady nějak... Nezopakuje mi to třeba, když dlouho nebudu nic dělat. Já jsem v koncích. To je nějaká stonožka.
Fuguj. A teď tapni zero klávesu, takže nulu zmáčky a posuň tvýho mravence zpátky a dopředu přes prostě tu oblast. Nulu. Nulu. Tam. Já tam rozprašuju nějaký poplach. Nějaký smrad. Oni si to asi všimnou. A vytvořím, že to vytvoří z mých mravenců obránce toho té oblasti. A proč já jsem nějaký šéf? Proč já nejsem nějaký dělník, který si tam bude nosit jídlo? To by mě bavilo víc, než tady plánovat. Já nevím, koho ovládat. Ale asi by mě to bavilo asi tak 5 minut a pak už ne. Takže teďka mám znova dát nulu, abych přestal vyjazovat tady ten alarm, který je víc vysvětlený v manuálu. To je mi jasný, já to tady takhle popráším, vypnu prášení a potom se naučím, jak použít exchange command, abych ovládal jinýho mravence a mohl s ním udělat harakiri. Tak povídejte. Klikni a drž na žlutým a vyber exchange. Klikni a drž a vyber exchange. Takže já se vyměním za tohle. A jsem někdo jiný. A teď už nepoznám, kdo jsem původně byl. To asi jedno. Tenhle je nažraný, já už jsem zase trošku hladověl. Dobře. Mravenec, kterýho jsi vybral, je teď žlutý. Můžeš ho ovládat. Jo. Můžeš ovládat jakýhokoliv černýho mravence tímhle příkazem. Mhm. Takže já jsem všichni. Ta housenka se mi tam nelíbí. Fuj. Zabít. Teď zpátky do mapového okna. Takže vyber mapu. Co tady? Tady je taky nějaký cizí mravenci. Tady jsou červený. Ty jsou zlí. Teď vidíš, kde seš na světě, ve světě Simantu. To se nedělají předtím. Klikni na Yard ikonu dole vlevo. Kliknu na Yard. A co? Něco se... Ježišmarja. 3D hra. Člověk, pes, co to je, sakra? Blikající oblast na pravý straně je, kde je tvoje kolonie momentálně umístěna. Nic nebliká, ne? Jo, tady. Aha, já jsem na trávníku někde u někoho u baráku. A já mu půjdu dovnitř žrát něco, nějaký cukry. Já mu rozežeru barák, jestli ho má ze dřeva. Tato obrazovka ukazuje, kde se reprodukuju a rozlejzám s novýma koloniema přes celý dvorek v plný hře. Jo, to je něco jako mapa světa pro mě asi. Teď klikni na tlačítko House. House, takže klikneme na House a to bude vevnitř a tam budu žrát. Já vidím vnitřek, ty jo, a to je vymakaný.
plný hře. Navíc, kromě eliminace červených mravenců, máš, budou tvý úkoly taky dostat se do baráku a převzít to vevnitř. Obsadit to tam. On si jde do ledničky, co to je za hru? To je normálně komplet hra celého světa i s mravencema. To je o mravencích a tam jde člověk, řekne si, mám hlad, odevřu se ledničku. Ale já do té ledničky chci jako mravenec. Teď klikni na patch. Takže patch. To se vrátím zase zpátky, jo. No. Oni se tady množejí. Teď klikni na Bčko. To je tady. Chování. Jak se mají chovat? Automatika. Ovládáš aktivitu černých mravenců tady. No to je dobrý, já jsem si to... Mě prohlík automatický. Ježiš, to je složitý. To je nějaký úplně simulátor vesmíru, tohleto. Klikni a táhni malý kolečko uvnitř trojuhelníku. Tímhle si nastavíš novej poměr. Tenhle poměr v procentech tvých mravenců ovlivňuje každý ze tří úkolů. Zase do manuálu. A jeden úkol je foráž, kopání a nurs, nevím co je. FDN. No, takže oni nejdřív foráž, nebude to jídlo, když je to zelený. Takhle jim to tady naštelu, co chci, aby víc dělali. Jasný? Akorát nevím, co je co. Kromě toho kopání. Málo kopou. No tak jako já to mám změnit, jo. Tak jsem to změnil. Tak. Dobrý, teď se vrať na mapu. Takže si tady dám. Nebylo to, to edit. No takhle se mám jenom vrátit sem. Teď klikni a drž na ikonce s otazníkem. Tohle jo. Ježišmarja, popis. Ale to je taky dobrý. To je dobrý, že se to ukazuje, aby mi to popsalo všechny ikonky. To je šílený. Populace. Zdraví populace. Červených je 15, já jsem 24. Experimentální menu. Informace. Ježišmarja. To je šílený. Tak co dál? Tyhle ikonky v Symantu jsou help tlačítka. Taky se objevují ve většině ostatních oknech, aby mi pomohli s popisem, co každá ikonka dělá v okně, jasně. Podívej se na ty ukazatele v pravém dolním rohu. Ukazují červený a černý kolonie populace P a zdraví H. PH, jasný. Já myslím, že si zahraju jenom tutoriál, jak na to koukám.
Aspoň vím, co tady dělám. Klikni a drž na tomhle baru, aby si viděl detaily populace každé kolonie. Ježišmarja. Larvy. 29 larev, on má 26. Pracovníci. 14-8. Vojáci. 11-2. Chlapy. 0. A on má 2 chlapy. A on samý ženský. Nový královny. Já 0, on 2. A královny každý jednu. Zajímavý. Já tady mám babinec. Teď se podívej na cast control. Cčko. To je to samý, akorát, že je o něčem jiným. Jo, to je nějaká porodnost. Tohle okno ovládá jaký typy mravenců. Kasty. Aha. Jsou produkovány královnou. Funguje to jako chování, jako okno chování, jasně. Takže já tady produkuju pracovníky a vojáky a tohle jsou nějaký kříženci nebo co. Tak to dám takhle. Vrať se do edit okna. Dáme si edit. Moje hnízdo potřebuje rozšíření. Jo. Už se tam nevejdem. Klikni na žlutýho. Ne, počkej, to je něco jiného. Klikni na žlutou ikonku vlevo. To je tady. Já to mě vycentruje. Teď je čas, aby si zaútočil na červenou kolonii přes mapu. Já sám, jo. Já jedinej. A vezmeme si nějakou pomoc. Klikni a drž na žlutým a vyber rekrut 10. Udělej to 5krát. Aha. Takže rekrutovat 10, to je jednou. 2. 3, 4, 5. Dobře, teďka máš rekrutováno 50 mravenců na útok. Zaměř doprava a dívej se a hledej červený hnízdo. Vchod do červeného hnízda. Zkus se vyhnout červeným mravencům. Ačkat, musím altem posunout. Já bych si zrychlil ten výkon, ale nevím, jestli by se mi nezrychlila potom. Ta hra nějak moc extrémně. No, vyhni se červeným, jak si mám asi vyhnout. Jak to vypadá ta mapa? Jo, pořád jenom doprava. Já to zkusím si zrychlit. Ne, to jsem nechtěl takhle zrychlit. Tady si nastavím nejrychlejší, to je asi blbost. No vlastně mi to opakuje, protože už čekám dlouho. Ne, já si to musím zpomalit, ono to dělá asi nějaký blbosti. No, teď se to dá posouvat. To tak bych nečekal, že s turbokartou to bude takhle pomalý.
Ale oni ho zabili. Tak, jsem tam vlez, a co teď? To oni tady vůbec nekupou. Gratulace. Dokázal si to do červeného hnízda. Teď musíš... tady vyřešit to. Co tady mám řešit? To jako se samo. Oni tam dojdou, oni to pořeší sami. Oni už to tam vyřešili. Jo, a to je konec tutoriálu. Je tady mnohem víc to k objevení. Taky je online návod na SimAnt strategie v info v okně. Možná si tam chceš teď podívat. Nezapomeň na help tlačítka a bav se, zkus cokoliv. Červená královna byla zabita. Porazil si červenýho a vyhrál hru. Game over. No to je teda zajímavý. Hrozně promakaná hra. Ale obávám se. Já se teďka nemůžu zapnout, sakra. Experimentální. Dělej, co chceš. Co to je, sakra? Co to mám za kurzor divnej? To je jako královna, jo? Nebo co to je? Kam jde? Co dělá? Nevím, co se děje. Když si to vycentruju takhle na sebe. To nejde, já ještě nežiju. Asi. Počkat. Když tady podržím na něm, neobjeví se něco. Neobjeví se nic? No tak nevím, co to má znamenat. Jsem chtěl tady ten otazník. Otevřít minimapu, experimentální menu. Bariéry, kopání, zasypávání, přidávání vetřelců, mravenců, přidávání jídla, zahladit stopy, insekticid, start hry. Tohle je co? Počkat. Jo, to je pohled na povrch, hnízda, jít na žlutý hodin, jít na pavouka. No to je pavouk. A co s ním jako? No. Tady mám hnízdo, já nechci být u pavouka. Tohle je co? Alarm, ježiši Maria. To je šílenost. Experimental. No a když... To je strašně promakaný. Jak jsem se předtím dostal tady castle? Ne, to nebylo ono. Do toho baráku. To bylo nějakou tou ikonkou tady dole, že já nemám žádnýho. Tady někdo chodí. Potřebujeme, já se ti přisvojím. Nebo to se jako teďka můžu jenom dívat? No, proč mám tenhle blbej? Co dělá? Foraging. Nevím, co to foragingu je. To je něco sváří, ne? Kovář asi. Voják to je. A tady v té experimentální věci teda mám jenom pavouka, jo, nebo co? Pavouka mi nevysvětlil tutoriál. Tak nevím. Nechci to uložit, ale můžu se podívat. Ještě bych zkusil, já bych
teda tady plnou hru. Co když dám plnou hru? Já bych zkusil ještě, no teď normálně hraju, ale nemám hnízdo. No, počkat, normálně hraju. Tam se zavrtal. Já mám nějaký křivílka. Já nemám královnu. Takže mě to centruje někam sem. Já tam dovrtám se. Není tady zasypaná královna. Nevím. No tak tutoriál mi toho sice vysvětlil dost, ale tam už jsem měl královnu a tady mám prdlajs. A ještě jsem nějaká divná moucha. Nemám, nejsem já ta královna, nemám položit nějaký vajíčka nebo něco. Podívat se na mapu, kde je jídlo. Půjdu daleko, jo. A tady je něco ještě, půjdu sem asi. Když tam nejdeš. Já bych potom ještě zkusil tu low-res verzi, jak to bude vypadat, jak se to bude hejbat. Ale ještě nejdřív tady bych zkusil dát ještě rychlejší turbokartu. Jsem nečekal, že to bude potřeba teda. No ale vypadá to pěkně. A hlavně šíleně promakaně. No najdi jídlo, teď já už ho hledám. Ale co tady ten zkouší? Tohle co? Tak jsem se nažral. A musí jídlo ještě jedno. Můžu jít k tomu pavoukovi? Čekat. Moje kolonie potřebuje jídlo. Já jsem se zavrtal. To jsem nechtěl. Vezu sem. Tak. Zahoď to. Nese to? On to nemá, ne? Jak to, že to nemám? Jak jsem to hodil? Co s tím proved? Moje kolonie nemá jídlo. Jak to, že jsem se dostal do té kolonie tady z té díry? Kam jdeš? Tady. Co, nesu to? Nebo to zase sežral? Tady jsou tři. On to nebere. To jenom cinkne. Já nevím. Já tady vrtám díry všude. Tak se půjdu podívat sem. Já si to myslel, že je to ono. Tohle je ten Mravkolev, nebo jak se to jmenuje. On mě zežral. No, jsem spadnul do té jeho pasti. Mě sežral. Jdi ven. To už asi nezachráním. To je ta mrcha, co dělá ten trichtýř v písku. A jakmile tam někdo vleze, tak začne házet ten písek a ono ho to... On nemůže vylíst nahoru a sjede dolů, přímo jít do chřtán. Černý mravenci nemají žádnou královnu. Ani ty množiče, ani vajíčka. Takže už se nemůžou rozmnožit. Prohrál jsem hru. Když mě sežral tenhle ten vůl. A já nevím, jak mám vyrobit. Já jsem byl asi ta královna nějaká nevyvinutá. Jsem se měl nějak jako tam vyložit základnu, jako v Duně, nebo v čem to bylo. Počkám to. Jo, takhle, ten...
Ne, počkat, experimentál, to je tady, že on na to kouká, na tom rameništi s lupou, proto jsem měl tu lupu místo kurzoru. Ale to znamená, že bych, ale tady je napsáno, že můžu dělat, co chci. Ale to bych teda mohl jenom koukat, co oni tam dělají. Jako takový živý mraveniště, ale v počítači. Asi. No počkat. No tak já to zkusím teda. Já zkusím teda rychlejší. Počkat, to musím zavřít teda. Rychlejší turbokartu zkusím. A to máme, co to máme, 30. Tak já tam dám úplně tu největší 60, to je nesmysl. Ale ona to stejně blokuje grafická karta nebo jako grafické zobrazení, takže proto je to pomalý. To si asi moc úplně nepomůžu tou 60, ale uvidíme. Snad jo. Dáme tam dvojku. Nevím, proč to má takovýhle šílený oranžový barvy teda. Zatím to vypadá rychle, uvidíme, co to udělá tady. Proč je to takový malý? Tak, a když se chci posouvat... mi to moc nepomůže. A jo, jo, teď už je to hratelný. Sice to je nějaký divný. Teďka se to třeba nepohybuje. Proč se to teďka nehybe? A teďka jo? A jako mnohem rychlejší. A když já teďka vlítnu tady, počkat, tohle si teda vemu. To si nemusím brát, to jsem já prostě. Ono to vypadá, že kdekoliv vlezu do hnízda, tak jsem prostě doma. Protože když půjdu sem, tady se zavrtám. Já nevím, jak se vrtá. Takhle. A vylezu. No, takže to jsou tady další vchod. No, tak je to furt to samý. Já tam vlezu kudy chci, ale lezu vždycky do svýho. No ale to posouvání tady nefunguje úplně nejlíp. Když už to jde posouvat, tak to funguje dobře, ale než to chytím, možná to dělám jenom nějak blbě, musím držet, musím počkat. Ježíš už mě asi sežral, kde byl, já jsem ho neviděl. No to jsem viděl. Nebo já jsem si myslel, že je to hnízdo. Já už nevím. Ježíš, tak komplikovaná hra, která simuluje pomalu celý vesmír a já tam dvakrát se nechám sežrat, takhle úplně trapně. Já jsem chtěl se nechat sežrat tou housenkou aspoň, nebo na ní zaútočit. To ještě musím vyzkoušet. Kde je nějaká housenka? Čekat, držet. Červený. Pavouk, nevím, k čemu je. Potřebuju vykopat hnízdo. Já jdu a vykopu hnízdo. Tak, vykopáno. No a teď, aby mi to poradilo, co? Na sobě budu držet, neudělá to něco. Start brood. Jo, brood. Help. Co to je? Ah. Movement, vykopání. Start brood. Začít produkovat vajíčka. Budeš první novej mravenec, který se vylíhne. Jo, to chci. Takhle. No, to jsem hledal. Tak už jsem tady vylíhnutý. Ha, jsem pracovník. Počkat. Vylez nahoru. To musím posunout. Ne, to posouvání je problém trošku. Tak. A jsem chtěl tu housenku, neuvidím ji tady na mapě. Tam je nějaká čára zelená vpravo. Že to je u červených, ty mě zabijou.
Já tam zkusím dojít. Co to je? Ono prší. Ježíši, on mě sežral pavouk. To je strašně nepřátelský prostředí tady to. Bych nechtěl být mravencem, teda to mě furt něco žralo. No, ještě mě vojedoval. Ale teď jsem neprohrál, protože už máme královnu. Já se znova narodím. Já jsem chtěl tu housenku otestovat. Vezu nahoru. Tady leje. Tam ta housenka ještě jde někam dolů. Já jsem se tady narodil v blbém místě. Protože jsem měl jít někde, kde je jídlo. Sakra, takže držím a teď držím a hejbu. Nejde. Nevím proč, z nějakého důvodu to nejde. Pavouk, mravkolev tamhle. Jsem to čapnul a ponesu si jídlo sebou. Já si chci jenom posunout obraz, nechoď za mnou, pavouku. Ne, k němu ne. Kde je ta husena? Ona tady není. A co to je tady červený? Nechte mě! Máme svobodu pohybu. On to zahodil. A dostal hlad, tak to rovnou sežer. Ah, tady je. Husenka. Můžu na ní nějak zautočit? To by měla jít sežrat, ne? Jak se tady sakra útočí? Já jsem ho zmasil. Se útočí asi automaticky. No, tak housenka je asi hodná, no. A nebo možná jde zaútočit jenom, když je nás víc. Kam jsem šel? Jsem kliknul na ní, takže on nevěděl, kam má jít. A hele, už se tady množím. Počkat, se tady můžu zakopat rovnou tady, že jo? Se vycentruju. A jak se ale zakopu, sakra? Já nevím, jak se leze. Vykopej tu díru. Já mám hlad. Já umřu hlady. Nažer se. Ne. On na mě chce útočit. Tak jdu sem. Se podívat, jak to tam vypadá. To nějaký věci. Kukly. Stej rojej. No, dobrý. Potřebuje jídlo, ježiš, musím se nanosit jídlo. Ještě donesu jídlo. Kdyby mi šel posouvat ten obraz aspoň. To je problém. Tam dojíždí, doufám, že nespadne. Ale pavouk chcípnul. On to tady opravdu simuluje všechno. Můžu ho sežrát. No teďka asi nevlezu dovnitř, že jo? Ježíš, on to zahodil. Blbče. Sever to. Co to je? Co se to děje? Co to bylo? Nevím, co to bylo. Bylo to dost divný teda. Zahoď to.
No a jsem tam přinesl jídlo a ono nic, furt je jídlo. Vidíš, oni ho nosejí taky jako blázni. Asi to, nosejí ho dovnitř, no. No a teďka už ho tady mají. Furt asi málo. Teď se já potřebuji jídlo. No počkat, tak cípnu, no. Nebo tady na to jsem se chtěl podívat. Prostě něco dělat nemůžu. Já nechci cípnout hlady. Zase se to... Já on mi dává svoje jídlo, nebo co? Něco tady žerou. Musím jíst. A teďka mám plno. Tak nevím. Asi mě nakrmil. A je... to ovládání, to je blbý, no. To je tou 60-kou, tou turbokartou asi. Takže předtím, jak to bylo strašně pomalý, tak to ale fungovalo vždycky. Ale já jsem se chtěl... Jak to, že tady, jak jsem to tam zapínal? Tak to byla mapa. A pak jsem tady zapnul C-čko. Ne, tady yard. No, tady jsem. Kočku vyhnal přes plot. Ten pes, no to je neskutečná hra. To se mi snad zdá. Zahrada potřebuje sekat. No ještě tam bude jezdit sekačkou, ne když tam mám mravence. Ježíš, on opravdu tady seká. Je to možný? Co to? Na moje... To ne. No on tam dojede. Doufám, že mu dojde palivo zatím. Ježišmarja, ono mu nedojde. To jsem zvědavý, co se stane. Jestli mi je poseká, tak teda nevím. Už tam bude za chvíli. Tady se nemělo nic moc stát. Snad. Ho to baví sekat. A sakra, něco se stalo. Sekačka. Ďábelský sekač tě nacucnul obrovskýma točivejma těma ostříma nožema. Tvoje tělo bylo nakrájeno na plátky. No ale on je tady. To pojede teprve. Tady má nohu. Tak on jde takhle asi. Mě rozsekal normálně. To přežili asi ty, co byli vevnitř jenom. A mě rozsekal teda, no, protože já jsem byl nahoře. Jsem se tady narodil novej. No pane bože, co tady ještě všechno nebude? To se mi snad zdá. No teď jasně nevím, kde jsem to měl. Na mapě. Jsem se měl podívat, jaký jsme měli populace, než se tady porojel s tou sekačkou. Jsem se měl schovat, no. Jsem viděl, že se to blíží, jak jsem se měl schovat pod to. Do hnízda. No a já, když budu chtít do baráku, tak to jako musím se takhle šířit nějak. Nevím jak. Až se došířím sem a pak tam nějak teprve vlíst, jo. To bych chtěl vidět, jak to hraje někdo, kdo to umí. To jim můžu vyrábět kamarády, jo. Ne, namlouvat si ostatní place, jo. Jo, jasně. Já budu mít královnu další, takže ji plácnu někam dál. A tam budu mít zase novou mapu a tam se budu zase rozvíjet. A takhle se musím doplácat asi až sem? Možná. House. Strat. Strategie. Grafika. Já vím, že jsou tady oba.
Zase jdeš rád do lednice, no jo. A teď musí jít do obchodu. A ona se otevřela i... Když koukám dovnitř, tak koukám dovnitř baráku, ale i dovnitř psí boudy. Já můžu líst i do psí boudy s těma mravencema. No to je neskutečný. Když říkal, že půjde do krámu, tak ať jde. Stejně ještě oplenduje. Mraven něco o mě říká o mravencích. Mravenec je něco. Vypadá jako, že bude vršet, no. A to budeš jako venku, jo. Jdeš se schovat, nebo co? Jo, on se schoval, a co pes? Tomu to nevadí. A co dělá vevnitř? On už jde zase ven. Co dělá vevnitř? Nechodí jenom do té ledničky. Podle mě chodí jenom... No jo, furt do ledničky chodí. No, takže já bych zkusil, a ještě by mě zajímalo, tady se musí stát ještě takových věcí, když už mě sežralo tolik věcí, přejela mě se kačka. Ještě nějaká příšera by tady mohla chodit. Že to je tady nějaký černý věci, to jsou mrtví mravenci. A autobus, no ten bude hodnej, ale... A pak ten pavouk, co mě sežral a pak chcípnul. Jenom housenka. Tenhle tady žere. No. No, to je zajímavý. To je, takže já to ještě zkusím tu Lowres verzi. Abysme viděli, jak to vypadá. Tu 60ku tam teda teďka nedám. Dám tam 40ku, aby se neřeklo. Turbokartu. No, ale co tam, čím to spustím? Tady není ta Lowres. Tady jenom Hires. Když se podívám na všechny konky, co tady najdu. Najdu tady Prdlajs. Počkat, tady byl ještě nějaký tutoriál. No, to bylo to, co jsem asi hrál. Takže já tam zkusím hodit třetí disketu. Lowres data. Jo. Vložit jedničku. Vložit trojku. Jedničku. Trojku, a to už by snad mohlo stačit, ne? No. To poznání hrubší grafika, ale... A horší grafika, to nemá vybarvený ty písmena. Ale bude to asi mnohem rychlejší a plynulejší. No a taky všechno větší a hrubší, teda o hodně. No. To je hodně znát. Takový mega mravenec teďka. Počkat, já se vylíhnu. Tak, první jsem já, novej. Dobrý, jdeme. No tady vůbec nikam nevidím. No ale pohybuje se to úplně krásně plynule. No, no ale... To chytání toho obrazu... Je nějaký zabagovaný. Je to sice lepší v tom, že se nestane, že to nemůžu úplně chytit.
jako předtím. To hodíme, no. A tohle, ale pohodlněji se to hraje. Je to sice všechno strašně malý. Možná funguje to hejbání jenom, když já se nehejbu. Aha, to bude asi ono. Protože když se ten mravenec nehejbe. No, nevím. Teď to taky nejde. A nehejbu se. No, je to divný. Proč to zahodil? Protože má hlad. To chce sežrat. Ne, já jsem dvakrát kliknul, musím jednou. Nezahazuj to furt, sakra, nesto. Tak. Seber další. A proč já se nemůžu... Uj, on to zežral. Asi chci tady zavrtat. Já nevím, jak se vrtá. A vždycky nějak jsem se tam jako zahrabal, ani nevím jak. A ono to možná jde jenom poblíž. No, takže kdybych potom udělal nějakou tu královnu další a rozšířil se. Že to bych se musel rozšířit. To mě docela zajímalo, jak by to vypadalo, když se rozšířím úplně až do baráku, ale to podle mě bude trvat strašně dlouho. Není dostupný experimentální mod v plné hře. Se můžu podívat na cizího. Ale přes Alt se to dělá. Se tady množí veselé. Já se mám hlad. To je strašně užraný ten mravenec. Ty miniaturní ikonky teďka. Nepřítel zaútočil. A po lítým boji mě urval nohy. Zajímavý. Takový hluboký hnízdo můžu mít. No tak já myslím, že by to stačilo. Rozhodně bych se chtěl ještě podívat, jak to funguje s tím, že bych se dostal do toho baráku, no ale... Když nevím, jako kudy. Kudy na to. Ježišmarja. Breeders, si to tam dám takhle, což je určitě blbě. Tohle zahodím, zahodím, zahodím. Možná tady mám vykuchat mnohem větší místnosti. Aby, protože když kliknu sem, že tam nevrtá, on jde někam, kdo ví kam. Nemůže tam najít cestu, nebo co. Tak. Se nemá jídlo, kolonie. Tamhle ten křídlatej. To je hrozný, tady oni strašně chtějí žrát. A až tady všechno sežeru, tak co? To snad vyroste nový. Jsem sežral. No, já bych se podíval na mapu. Je to s těma koloniema. Nový královny jedna. Hele, jedna. Jedna nová královna.
On má 4, ten druhý. Takže že už bych nějakou měl. Když já vlezu sem. Co je ten křídlatej? Co to je zač? Nová královna? Jo. Bych mám zase nějak moc, ne? Nový královny. Mám jich 5? Moment, to už by asi stačilo. Jo, to jsem přesně chtěl, a jsem to vyhodil. Tak, více bude pracovat. No a co s tím, že jich mám víc, jo? Bych se měl do nějaký převtělit. Čekat. Sakra. Stůjte chvíli. Ne, to musím na sebe. Exchange. Tady tu. Tak. A teď jsem královna. No, nemůžu založit hnízdo. Já nejsem královna. Ale vypadám tak trošku jako na začátku. Taková ta moucha. Co když půjdu takhle úplně na kraj? To tam asi nemůžu takhle přeskočit. Na ten druhý záhonek. Asi bych musel vykopat nový hnízdo někde. Ale já podle mě tam musím přeskočit úplně jinak než takhle. Já když chci na druhý záhonek, tak teď podle mě to ani nejde, ale mělo by to jít nějak chování, ne, kasta, ne, historie, ne, infostatus, ne, takže musí to být tady na mapě, tohle nechci, já to chci. No to má tak malý rozlišení, že to vypadá úplně jako jiný okno, který nechci vlastně, ať to já ho chci. Tak, tady si můžu přečíst návod, to jsem teda zvědavý. No to je docela čitelný. Proč mi to tam ukazuje, že se mám jít podívat na toho pavouka? K čemu mi ten pavouk je? Jako možná je to nějaký velký nebezpečí, ale nevím. No každopádně tohle nechci. Já chci tohle. Tady chci otazník. A tady. Povrch, hnízdo, alarmy a tak dále. Cestičky různý. Chování, kasty. Vycentrovat na žlutýho. Mystery tlačítko, jo. Záhadný tlačítko, na kterým nic není. Historie, efektivita, info v omravencích, experimentální menu. Mě to tady nějak pohebalo. To dělá to tlačítko? Jak to, že mi zabijí mravence? Já mám tady populaci 8. Až to zmáčknu. Tak oni mají najednou 145, měli 80. To je tlačítko, který dělá náhodný blbosti. To je teda pěkná volovina. Ale už mám 71 a on 48. Černá královna hladoví.
No a teďka ještě vyhladový. Chcípla. No, dobrý. Chcípla mi královna, no a co teď? Co mi, von, mi sem leze červený až do hnízda parchant, už ho sejmuju. Už ho sejmuli. Já se chci tady vylíhnout. Jak se nevylíhnu? No, to je blbý, no. Ještě nevím, jak funguje tohleto. Se můžu vyměnit za někoho. Jenže přeměnit se na královnu neumím. No, to je škoda, no. To je. Jo, to jsou ty smradové cestičky. To je šílený. No a já když chci teda sem, nemůžu tady to nějak udělat? Tady. On dostal zase hlad, furt žere. Place note. Nemám žádnou královnu, kterou bych se mohl dát. Začal jsem námluvy. Tak z toho asi vznikne nějaká královna, ne? Kolonie je potřeba jídlo, ježišmarja. Queen. Nula. No tak začal jsem námluvy, to je dobrá strategie. Potřeba jídlo. A na téhle malinký obrazovčičce se to fakt nedá. Co oni se tady množí někde? Co to? Co tady děje? Co to je pro boha? To jak jsem mačkal to mystery tlačítko, ne? Tak tady vyhorali všude všechno. Jídlo je dole. No tak ho noste, ne? Co já se tady o to mám starat? Hlavně vyroďte tu královnu. Tady fajtěj. Tady je jídlo. Mám ho. Už zase nenosím. No protože já nejsem nosič, že já jsem nějaká ta ženská. Co já jsem? Přesouvání věcí. Tam nepíšou, že by to uměl jenom pracovník. Release, to nic. No a vyměnit se s ostatníma. Tak já nevím, já si můžu spolehnout jenom na to. Dáme to doprostřed. Nurse, to je ta, ne? Sestřička. Tady vypadá červený vede samozřejmě, já teď dělám opičárny nějaký. Nemůže se mi vylíhnout, já bych chtěl zkusit ještě aspoň tam plácnout tu královnu jednu. To není to, co si myslím, že to je. Bych do toho hned skočil. Tak skočím sem. Červený. A lezou nepřátelé. Když já nemám ani jednu královnu teďka, tak to je potom těžký. Jo. Tady nikdo není. Já tady zebnu.
tamhle mě asi někdo krmí. Kolonie potřebuje jídlo. No, tak to asi nedám, no, to je škoda. No, ale podle mě bych se stejně nedostal. Bych se dostal jenom o jedno políčko dál, podle mě. A ne, že bych ji mohl prdnout třeba sem a rovnou tam vlíst, nebo psovi do boudy. To by asi nešlo, no. No, tady je furt nula, no. Já nevím, co to potřebuje. Nemám nový královny. No nic, nevadí. A myslím, že to stačilo na ukázku. Mě to teda dost překvapilo, jak je to promakaný. To je asi nejpromakanější hra na Amigu, kterou jsem zatím viděl. Protože to je několik her dohromady, jo. Můžu tam líst pod zemí, můžu tam líst na zemi, můžu tady mít nějaký 3D barák s 3D boudou, pes tam vyhání kočku, přelede mě sekačka. No šílený, prší, jo, teď pavouk mě tam sežere, mrav kolev mě sežere, housenka tam chodí, ta nic nedělá, autobus tam jezdí. No šílenost. Teďka tam bojují ty mravenci, já tady ještě, tady to je vlastně strategie na druhou, že jo, tady mám infestovat nebo dostat se do toho baráku a tam, kdo ví, co by tam šlo ještě dělat. No prostě úplně šílená věc. A to ještě oni udělali dvě verze, kde jedna je ta s nízkým rozlišením, ale to není jako dneska na PCčku, že prostě to je nižší rozlišení a hotovo. Ale tady ty tlačítka a všechny ty menu, to museli předělat. Aby to bylo čitelný vůbec. Tu grafiku ne, no, ta je prostě jenom větší. To je blbý, no. Protože jako hezký to je furt, ten tady dodělává. No to je šílený. Normálně bych řekl, že prostě umře mravenec a konec. A ne, on tamhle ještě dodělává. No ale když je to vyšší rozlišení, tak je to vlastně menší ta grafika. Vidím dál, je to dobrý. To posouvání je tam teda nějak zabugovaný, nebo to mi nějak pořádně nefungovalo. No. Takže to bych tomu asi vytknul jako jedinou věc. Ale jinak naprosto úplně šílená hra. No úplně nemám slov, co sice to vůbec neumím, ale úplně šílený. Tomu musím dát hodnocení super. Škoda, že nejsem nějaký nadšenec do mravenců, protože kdybych byl, tak bych tohle musel hrát furt a musel bych se dostat do baráku a ten tam obsadit. Takže paráda, no. Že nevím, jak se tady rodí nový královny. Jak to vypadá ještě tady. Furt nula, no. No nevím, no. Já ani nevím, na jaký ty kasty jsou rozdělený. Tady to sice mám, ale nevím, co dělají. Že? A podobně. Že to musí člověk tomu trošku taky rozumět, co vlastně, o co tam jde. Pracovníci, vojáci, rodiči. Tady jsou nějaký sestřičky, kopáči a nevím. No prostě úžasný. Nadchlo mě to teda. No takže to by byli mravenci, no. Já to teda vypínám. A vylosuju něco na příště. To máme tady. To bylo SimAnt. Taková hra dneska nevíde. Bych se teda divil, kdyby něco takového vyšlo. A kor takhle propracovaná. To bych se divil ještě víc teda. SimAnt. Vlastně dneska by člověk řekl, kdo by to hrál. Ale tenkrát je to asi nezajímalo, jestli to někdo bude hrát nebo nebude, ale prostě udělali úplně maximálně promakanou hru jenom protože chtěli. Takže odečteme posílení platform. Vylosuju platformu pro další hraní.
Co pak to bude tentokrát? A bude to PlayStation. Posílený PlayStation dvakrát vedle sebe. Dvakrát dnes vedle sebe. A z PlayStationa to bude copak. No tak jedu. Nezdržuju. Tak schválně, jestli to bude něco úplně neznámého, nebo něco, co jsem aspoň slyšel. Blade. Tak to neznám. Není to náhodou. To je určitě film, že jo, Blade. Je Blade Runner, ale Blade? To nevím teda. No, takže vůbec nevím nic teď. Ani ten název mi nic neříká vlastně. No, tak ani nic mi to jako nenapovídá, co by to mohlo asi tak být, takže nevím. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to odznak tady pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat díky tomu, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na PlayStationu Blade'a. A Blade asi taky byl nějaký film, nebo nebyl? A nevím. Blade Runner? A taky nevím, sakra. Vím, že je nějaký film, dokonce nedávno jsem ho viděl. Myslím, že to byl asi Blade Runner. Ale to je asi blbost. Tam nikdo neběžel. Hrála tam hudba od Vangelise. To bylo super. Jinak ten film byl takový divný, ale je to strašně kultovní film, všichni ho opěvujou. Tak to asi nebylo. Nevím. No, takže uvidíme, co to bude. Vlastně nic jiného nezbývá.